Velmi zajímavá a intenzivní zážitek je z návštěvy samotky. Samotka ta byla v každém táboře Gulagu a byla určena jako takzvaný trestný izolátor pro vězně, kteří se čímkoliv provinili, třeba ztratili válenky. Válenky to jsou poty používané vězni Gulagu v zimě, dodnes se používají v celém Rusku, nebo případně nesplnili normu pracovní. Ta norma byla opravdu hodně vysoká, často byla nesplnitelná, dostávali vězňové velmi málo jídla, takže to různě falšovali ty výkazy své práce. A pokud byl někdo přistižen, že nesplnil normu, nebo něco ztratil, nebo se jakkoliv provinil vězeňskému řádu, tak byl poslán na samotku. Samotka se nacházela podle našich výzkumů, my jsme celkem navštívili 17 táborů Gulagu během 3 expedic, které jsme tam uspořádali, a nacházela se v každém táboře vždy ve velmi dobrém stavu, se dochovala dodnes, co svědčí o tom, že se ty samotky stavěly opravdu bytelně. A tady, když vejdeme dovnitř, do té samotky vidíme chodbu a po levé straně jsou cely určené pro vězně. Těch cel v této samotce je celkem 5. Ruského jsme tam použili částečně i vzpomínky z další knižní novinky, která má premiéru teď na světu knihy. Je to kniha s Bohem v Rusku, kterou vydalo nakladatelství Paulínky a na které se naše sdružení Gulag.cz podílelo odbornou redakcí. A ty vzpomínky jsou nesmírně zajímavé, jsou to memoáry polsko-amerického nebo respektive americko-polského kněze, který odešel ilegálně do Ruska koncem 30. let s tím, že zjistí, jaká je tam situace s aktivním náboženstvím, a dostal se velmi rychle do soukolí Gulagu, strávil tuším asi 10 nebo 15 let v lágrech, především v Norilsku, což je kousek od té mrtvé trati, a poté dalších asi 10 nebo 15 let ve vyhnanství a poté se šťastnou náhodou vrátil zpátky do Ameriky. A ty vzpomínky jsou velmi cenné právě v tom, že on si hodně všímá toho běžného, každodenního života v táboře, vztahu mezi vězni, a velmi barvitě to tam popisuje, takže i částečně jeho vzpomínky jsme použili pro popis života v těch jednotlivých táborech.